Vážení přátelé, dobrý den. Bolek Polívka, Jiří Mencl, Oldřich Vlach, Martin Dejdar nebo třeba Ondřej Vetchý. To je jen malý výčet herců, kteří se zahráli ve filmu, který se natáčel právě ve Smečně. Vydejme se společně na Šlechtický zámek, do psychiatrické léčebny nebo na motorce do hospody. Já se jmenuji Jiří Kraus a vítám vás u nového dílu pořadu Tolky smečenskou historií. V dnešním velice speciálním díle se podíváme, které filmy se natáčely ve Smečně a také na to, jak se tyto filmy zde natáčely. Nejstarší film, který se zde natáčel, pochází z roku 1950, který byl natočen na motivy života Josefa Božka. Jak již jistě víte z jednoho z předchozích dílů, vynálezce Josef Božek byl první v Čechách, který zde ve Smečně sestrojil svůj parní vůz díky finanční podpory klam Martinice a také poprvé svůj parní vůz zde rozjel. Ano, ty jsou na Smečně. Možná, že budete mít brzy příležitost si je důkladně prostudovat. A jak můžete vidět, zámek je stále stejný. Neodbočíme ještě do moderní doby, ale zůstaneme v 19. století. Vydali jsme se jen pár kroků dál ke kostelu, kde se sice film ani seriál nenatáčeli, ale tehdejší Československá televize si kostel vybral pro koncert s názvem Hejmistře Česká mše vánoční, která byla natáčena v létě 1986. Jak si pamatovala paní Blechová, komparzisté chodili kolem kostela v zimním lidovém oblečení a koncert se vysílal v televizi v zimě téhož roku. A mým prvním hostem je tehdejší asistent produkce tohoto pořadu Ivan Štepka. Dobrý den. Dobrý den. Jak si vzpomínáte na natáčení České mše vánoční? No, to už je pěkná řádka let. Myslím, že 40, možná 38. Tehdy jsem byl studentem FAMu v prvním ročníku a spolupracoval jsem s Českou televizí, lépe řečeno tehdy, vlastně ještě za socialismu, s Československou televizí, jako asistent produkce, asistent scény a takové různé pomocné práce a účastnil jsem se i natáčení téhleté České mše vánoční v tom nádherném kostele ve Smečně. Jako samozřejmě to natáčení probíhalo jako každé jiné, nicméně já tam mám dvě takové vzpomínky, které se mi zafixovaly. Jsou to takové jako naprosté hlouposti, ale vzpomínám si, když byla nějaká pauza, tam samozřejmě při tom natáčení hořely svíce, byla pauza a všichni odešli a ty svíce zůstaly hořet v kostele a já jsem si říkal, no tak jako zodpovědně, asi by se ty svíčky měly uhasit, to byly takový ty velký kostelní svíce. No tak jsem je šel uhasit a udělal jsem to tak, že jsem do každé foukl, což byla samozřejmě základní chyba, protože po třetí jsem zjistil, že jsem celý od vosku. Až potom mi došlo, že na to jsou taková nějaká ta udělátka, kteréma se přiklopí ta svíčka nebo ten knout. No tak to byl jeden takový jako vtipný zážitek z natáčení. No, potom si tam vzpomínám, ale to je zase jenom taková věc, kterou znají asi jenom lidé starší, protože dneska řešíme všechno s mobilama, tehdy žádné mobily nebyly, ale když vyjel někam štáb Československé televize točit jako s přenosovým vozem, a tehdy ve Smečně to bylo s přenosovým velkým vozem, tak se vždycky zajišťovalo spojení se studiem v Praze. A to bylo v tom přenosovém voze je
telefon, ale ten telefon se musí napojit, nebo musel napojit na telefonní dráty. A vím, že my jsme potřebovali nějak nutně komunikovat s Prahou a prostě byli tam nějaký technik nejel, který to měl připojit, takže tam byly nějaké takové problémy. Ta technika stála před kostelem, tam na té cestě, tak na to si vzpomínám. Jinak samozřejmě po 40 letech už jako nemám nějaký jako zvláštní vzpomínky. Zajisté musíme ještě dodat, že naše nejstarší varhany ve střední Evropě v tomto koncertu nezazní, protože Smečenský kostel posloužil pouze jenom jako kulisa. Smečno se nám detailněji představilo ve filmu, který byl natáčen v květnu 1989 režisérem Petrem Kolihou a nese název Něžný barbar. Jak probíhalo natáčení ve Smečně? Vyskytly se nějaké problémy a kdo si v něm všechno zahrál? Dozvíte se v následujícím rozhovoru o těch nejpovolanějších. Po 35 letech se ve Smečně opět shledal režisér filmu a nynější ředitel ČTDčka Petr Koliha spolu s bývalým údržbářem zámeckého areálu Miroslavem Kunešem. Vedení blázince najelo na sovětské metody, že prej pro lehčí diskordanty je nejvhodnější léčba fyzickou prací. Představte si, že mě posílají okopávat řípu. Motičkou. Mě! Kurva fix, ale. My se dostáváme do psychiatrické léčebny pouze jenom filmem, a to Něžným barbarem. A k tomuto filmu jsem si pozval přímo režiséra tohoto filmu Petra Kolihu. Dobrý den. Dobrý den. Část filmu jste také natočil na našem Smečenském zámku, před kterým teď právě sedíme. Proč právě tento zámek? No, to je zajímavá otázka. On film vzniká velmi komplikovaně a v různých alternativách, musím říct. A za to víceméně může pan architekt Zbyněk Hloch. To byl takový vlastně velice slavný kultovní architekt. No a on vlastně objel půlku republiky, ukázal mi řadu motivů. My jsme třeba byli ve Svatém Jánu u Prahy v klášteře a další motivy, ale pak mi vlastně ukázal tady ten krásný zámek a okamžitě jsme pochopili, že nám pro naše účely skýtá úžasné věci, protože on je členitý, má tajemství a vlastně vyjadřuje takovou určitou jako náladu, která se mi do toho filmu právě hodila. Bylo pro vás právě tady natáčení jednoduché na tomto zámku? Pro mě bylo jednoduché. Já se přiznám, že to byl první natáčecí den celého projektu, celého filmu. Já jsem sem přijel ráno, tady už stál Jiří Mencl ve svém autě. Já jsem tam seděl ve svém autě, kde jsem dneska také zaparkoval po 35 letech. A vlastně tady se to všechno rozjelo, to soukolí, ta mašinérie. Tady jenom podotýkám, že my jsme vlastně ten film předem měli naskoušený skoro jako divadlo. Já jsem vlastně si s nimi ten text se všemi vlastně procházel a vysvětloval si ty scény a to. Takže vlastně jako jsme měli hodně napracováno a bylo to pro mě takový jako vlastně magický moment, že tady byl ten výkop celého filmu a ten první den se nám opravdu povedl, takže vlastně jsem začal věřit, že ten film se povede celý. Máte při tomto filmu nebo tady přímo nějaké vtipné nebo krásné vzpomínky, zážitky, na který rád právě vzpomínáte? No tak samozřejmě, že mám. Mám tady, dokonce jsem přinesl fotografii, tam je scéna, pokud ten film znáte, s Havranem, Černým Havranem, který byl opravdu jaksi objednán, vycvičen, nebyl levný, předesílám, opravdu to byl takový jako ten pán, který nám ho přinesl, tak nám ho garantoval, že je poslouchá na slovo. A vzpomenete si tak, kolik ano, stál ta hra? To nevím, to se vám přiznám, že to bych lhal nebo si vymýšlel, ale
producent Přemysl Pražský mě upozorňoval, že bych mu měl pomalu vykat, že to jako je seriózní vlastně herec ten Havran. No a Havran teda skutečně splnil, co měl, to znamená, on se mnou vyfotografoval tady, to je ten snímek, takhle jsem vypadal já tehdy, byl to vlastně můj debut, můj první film, bylo mi 33, Kristova leta a Havran, to je on, skutečně se mnou vyfotil, to jako pochopil, že by měl s režisérem se vyfotit, pak sehrál celou tu scénu, tady zakroužil nad náma a odletěl, zmizel. Už jsme ho nikdy neviděli. A já jsem vlastně z toho měl tehdy radost, protože on pro mě byl vyjádřením právě té svobody, o které jsme točili. Jak dlouho trvalo natáčení vlastně 2 minut, které se zde vesměšně odehrávají? Tak přiznám se, že já už tu přesnou stopáž si nepamatuju, ale asi máte pravdu. V podstatě to trvalo 1 pracovní den, což je taková norma, nebo tehdy byla, že vlastně se točily 2 minuty denně. Jaké bylo natáčení s místními občany a klienty sociálních služeb? To přijetí tady bylo velice vlídné pro nás, tedy jako mě vždycky filmaři, když někam přijedou, tak způsobí zmatek a všechno je vzhůru nohama a skutečně mě pro představu to sem najelo řada nákladáků, měž tu máte posádku kamery, stavba, rekvizity, herce, maskérny, vlastně garderoba. A to všechno jakoby najednou je tady vzhůru nohama a my jsme skutečně potom měli průhled i do nádvoří zámku, kde byly nějaké pasáže, tedy, že tam vlastně chodili místní lidé a proběhlo to velice hladce a pro mě velmi příjemně. Moc krát vám děkuji za rozhovor. A nyní se dostáváme k mému dalšímu hostovi a tím je bývalý údržbář, který i právě při tomto filmu pomáhal a tím je Miroslav Kuneš. Dobrý den. Dobrý den. Pane Kuneši, jak vy si vzpomínáte jako údržbář na natáčení filmu Něžný barbar? No bylo to skvělý, pro nás to bylo skvělý, protože jsme se tady pohybovali, jak říkal pan režisér, mezi teda profikama, hercema a panem režisérem, teda to je jasný. No a koukali jsme vlastně na ně, jak to natáčeli a my jsme byli jako svědky nebo zúčastnili jsme se toho, že třeba když se natáčelo tady dole v tom příkopu, tak nás sem vlastně pan režisér řekl, že by tady chtěl udělat záhonky, když vlastně klienti, aby měli nějakou činnost, takže tady, aby se udělali záhonky. Tak jsme se nějak domlouvali, pak jsem šel za vedoucím a vedoucímu jsem říkal, Jirko, prosím tě, on chce udělat záhon. To se tam, ty ženský nebo ty kucí se tam nadřou, protože to dá ohromnou práci, tady je to všechno zarostlý. A my to musíme nějak udělat, aby ty záhony byly. Tak nakonec jsme se domluvili, že objednal jeřáb, můj švagr Pepa Brandejs teda, tak jsme sem jeho frézou byli spuštěný dolů, tady jsme to zvorali a uvláčili a potom paní Tomsová, která dělala v té době zahradnici, takže ta tady udělala záhonky a vysázela jsem takové věci, které pan režisér chtěl. Takže při tom natáčení byla taková sranda, že pan režisér Koliha se vlastně podíval ze zhora z té kobily sem dolů na ty záhonky, které tady byly vlastně upravený nebo připravený s tou zeleninou. Vlastně tady byl salát, kedlubny a všechno jako možný, různá zelenina. No a on se podíval z té kobily dolů a říká, Ježišmarja, co jste to tam zasázeli? Vždyť ten salát je malej. Takže já jsem potom musel, protože jsem jezdil autem zámeckým, takže pan Koliha mi poprosil nebo řekl, jestli by se tady někde dal sehnat hlávkový salát, tak jsem jel na Smečně, nikdy ho neměli v Zelenině, paní Hermanová, tak jsem jel do Slanýho a ve Slaným jsem koupil 4 bedínky vlastně salátu hlávkovýho, který jsme tady potom zasázeli. No a pan režisér, když se sem dolů podíval, no, tak byl spokojený, tak pan Golfrám potom s panem Polivkou tady potom vlastně dělali ten záběr a pan Menzel, jak tady vlastně pracují na těch záhonkách. Vzpomenete si ještě na nějaké vtipné zážitky? Co se vám Vtipný zážitek byl další takový pěkný, když vlastně se natáčelo na nádvoří, když klienti měli jako, byla neděle, nebo nevím jaký přesně den, byla neděle a přijeli za nima jako
známí na návštěvu a my jsme byli vybavení, převlečení, to je jasně, jak pan režisér říkal, tady nahoře na sále byla šatna, tam jsme dostali teda oblek, že jo, aby jsme byli na tu dobu jako převlečený. No a dostali jsme síťovky a v těch síťovkách byly bábovky, pití, pomeranče, banány, co bylo takový ovoce, jabka. No a my jako návštěva jsme tam šli, jenže začaly tlouct hodiny, tak pan režisér to stopnul, protože to vlastně narušovalo. No a poslal mi tam nahoru, já jsem teda vypnul ty hodiny, mezitím byla určitá přestávka, no a řekl znova jedeme, tak jsme šli do průjezda a z průjezda jsme vycházeli, no a teď zase vykřiknul stop, my všichni vyděšený, co děláme špatně a on říkal, Ježišmarja, kde máte ty bábovky v těch taškách? A ty kluci, když jsme jim ty tašky předali, tak oni ty bábovky s tím ovocem snědli. Vzpomínáte si na to, pane režisére? No, na tohle já si nespomínám, to se dělo někde mimo můj zorný úhel. Vy jste byli v té kotelně? Ale no, ne, pojď s těma snědenýma bábovkama. Jo, takhle. Ten incident neznám, ale teď jsem sám překvapen nad tím, jak vlastně bylo pracné udělat to políčko. Já jsem původně žil v představě, že to tam je opravdu jenom jakoby položený, aby to vypadalo na ten jeden den, ale že to byla takhle pracná záležitost. To se dozvídám až teď. No. Paní Procházková si také zahrála jeptišku na schodech, kdy cinká na zvoneček. Vy jste... To taky bylo dobrý. Mi vyprávěl, že ten záběr, nebo nejdříve se to úplně nepovedlo. Proč pak? No nepovedlo se to z toho důvodu, že vlastně paní Šterová s paní Procházkovou vycházeli z toho malého sálu sem na tu terásku, na tu kobylu, a tam byl umístěný na té zdi zvonek a oni vlastně měli ukončit nebo jako dobu té návštěvy, takže zvonili na ten zvonek. No a paní Šterová teda vyšla s paní Procházkovou, paní Procházková přišla, chtěl pan režisér k tomu zvonku a zatáhla. No a zatáhla tak vehementně, že ten zvonek utrhla. Takže zase se to stoplo, no a ten pomocný asistent, co byl, tak mi poprosil, nebo řekl mi, jestli bych byl tak hodnej a ten zvonek znova tam přidělal. Tak já jsem šel do dílny, vzal jsem si vrtačku, vzal jsem si to, dal jsem tam moždinky, zasádroval, pověsil jsem zvonek, no a povedlo se to. Záběr byl dobrý, je tam v tom filmu. Tak se snažte, ať jste v Praze včas. Jestli pak víte, doktore, že nejmoudřejší pták na světě je havra. Jak jsme se již bavili, ve Smečně si zahráli herci Polívka, Mencl a Goldflam. Neherců, tedy komparozů ze Smečna, nebylo rozhodně málo. A zde vám představím smečňáky a přespolní, které jsem za ty 4 měsíce vybádal. Byla to někdejší ředitelka mateřské školy Vlasta Kalvasová v manželském páru s Ladislavem Macákem, dále rodina Štérů, tedy Božena Štérová, její manžel a její syn, dále Houtková z kuchyně, Miroslav Kuneš, který v té době byl údržbářem zámeckého areálu, Jaroslava Pajskrová ze Svinařovské ulice, Růžena Procházková, která si v tomto filmu zahrála zvonící jeptišku na zvon, která bydlela v ulici u zámku, číslo popisné 325. Dále si v manželském páru zahrála Alena Lapáčková spolu s Lubošem Henichem. Ty jsou ale na tomto filmu vidět jenom lehce. Dále můžeme také vidět klienty Hénu a Hanela. Dále z občanů to byl Zdeněk Valenta, Jiří Herring z hospodářství a posledním byl Václav Štulík. Pojď. Jen pojď. Už je tady zase. V létě 1989 natáčel v Sokolovně režisér Fero Fenič film o funkcionáři, kterému se rozpadá svět před očima, který se svojí sekretářkou a pohraničníkem procházejí zvláštní nocí, takovým očistcem. To jsou zvláštní bytosti, které nebylo jednoduché natáčet.
Co stálo za natáčením tohoto filmu? Kdo se ve snímku objevil a bál se režisér udání, kdy se zde objevují lidé, kteří režimem neměli na růžích usláno? Povíme si přímo s jeho tvůrcem Fero Feničem. Co vás stálo zrežírovat Zvláštní bytosti? V roce 1988 jsem začal pracovat na scénáři, s kterým přišel, s námětem přišel Evžen Plítek. Já jsem začal pracovat na scénáři filmu, který měl být takovým předobrazem o konci komunismu. Protože v té době už se uvolňovalo, v bývalém Sovětském svazu uvolňovala ta situace díky Gorbačovovi a například v Gruzii už vznikl takový film s určitou dávkou kritiky toho systému, tak to mě povzbuzovalo ve víře, že by bylo možné konečně nějakým způsobem tuto situaci toho rozkladu komunismu popsat i u nás, že by mohl vzniknout takový protestní film a díky jednomu člověku ve filmové studiu Barrandov, který tam vedl tvůrčí skupinu, byl to Jiří Blažek, se mi povedlo s tím scénářem jakoby uspět, on ho začal prosazovat a já jsem to vnímal jako moji poslední věc. Když už jsem dostal tu šanci natočit ještě film, tak jsem se chtěl s tou šanci rozloučit co nejlépe. To znamená, neměl jsem žádné zábrany, rozhodl jsem se vlastně otevřeně popsat konec, úpadek toho komunistického systému, ale samozřejmě kvůli tomu, aby se něco takového mohlo realizovat, muselo to být všechno zakódováno a vytvořeno v nějakých podobenstvích, protože jen tak si to mohlo pak projít těma různýma procesy, které předcházely natáčení každého filmu. A když přijmete dopředu, že ponesete následky za své činy, tak můžete dokázat všechno. Protože nejste omezován strachem ani jinými věcmi. Prostě uděláte to. Takže to byla ta moje výchozí pozice. A vlastně v závěru té celé realizace, která nějak probíhala, jsem se odsunul v Smečnu. Ten výběr Smečna byl samozřejmě náhodný. Já jsem hledal prostor, takové typické nebo standardní vesnické hospody, se tak mám říct, aby neurazil Smečno. vesnické hospody ze Sálen, protože to byl takový ještě pozůstatek, že předválečný, že vznikaly ty hospody ze Sály, kde nějakým způsobem probíhaly ten kulturní život té vesnice. A samozřejmě i vzhledem k tomu, aby to nebylo daleko od Prahy, tak bylo vybráno Smečno. A já jsem v tom Smečně skutečně poznal jenom ten sál a to okolí, bezprostředního okolí hospody. Tam jsem v té hospodě strávil zavřený jenom 3 dny, takže nikdy jsem dodnes Smečno neviděl. Asi se tam budu muset někdy vybrat. A tam vlastně vznikla jedna z velkých scén, kde ten hrdina přichází do svého rodného města, do své rodné vesnice, potkává tam známí nějaké další lidi a se utvrzuje v tom, co už začal cítit, že vlastně všechno je jinak, než si do té doby myslel a než si v svém izolovaném světě své izolované 603 černé, kterou tehdy měli funkcionáři, než si on žil. No a tam se právě shromáždili i ty nejmenovaný Jarek Návic a skupina Půlnoc a
spousta mladých lidí. Nevím, možná tam byli komparzisti ze Smečna přímo, protože určitě to bylo jednodušší, než vozit z Prahy. A byl to takový jakoby vrchol takové jakoby otevřenosti, takový jako o tom, jak ta mladá generace už se chová jinak, jak už její svět se změnila, mění, takže ty lidi vypadají alternativně, nebo snažili jsme se, aby vypadali alternativně, chovají se velice svobodomyslně a neomezeně a hraje tam Plastic People, prostě kapela, která vlastně byla zakázaná. Takže Smečno svým způsobem tam se hrálo roli takového jakoby revolučního, progresivního místa. Aspoň já jsem to tak vnímal, protože já si myslím, že i tomu komparzu muselo být jasné, že se natáčí něco, co oni natočené ještě neviděli, nebo co nebylo obvyklé na televizních obrazovkách nebo někde jinde. Protože tam prostě to bylo dané jak tou kapelou, tak tou atmosférou, kterou jsme tam navodili. Takže já jsem měl pocit takového i od těch lidí takového spiklenectví, jak ten Nohavice, tak ta kapela, všichni byli velmi vstřícní, velmi to podporovali, velmi mi chtěli pomoct, aby se mi to podařilo natočit. Takže celé to natáčení proběhlo neskutečně dobře, jak bych řekla, až organizovaně. Vlastně Smečno se hrálo v mém filmu velmi pozitivní roli. A nebál jste se, že by vás někdo tehdy udál tam? No, tohle byla jedna z posledních scén filmu. Ne-li úplně poslední, kterou jsme točili. To taky bylo, kromě jiného kvůli tomu, kvůli té kapele, kvůli tehdejšímu ještě Nohavicovi, který byl jiný než dneska, kvůli té atmosféře, kterou jsme tam snímali. Takže právě proto takticky se to naplánovalo na závěr. Ale i tak vlastně tím, že jsem tam obsadil ty osoby, které nebyly loajální k režimu, nebo dokonce byly jakoby pro režim nepřátelské, tak jsem samozřejmě zároveň tomu filmu dal nějaký ortel, že minimálně kvůli tomu ho do distribuce nepustí. Ale mně to bylo jedno, já jsem měl prostě pocit, že tehdy, že prostě šlo mi na 40, že to mám udělat a že je to moje poslední práce a nebudu na ní už ustupovat, protože třeba v Džusovém románu jsem tam měl přes 300 cenzorských zásahů. To znamená, se stříhali, dokonce některé se museli přetáčet. A dodnes, když na něj koukám, tak vlastně na něj koukám. No já se na něj nekoukám, jsem se na to nekoukal, jsem se dokonce i na tento film nekoukal do roku 92 čtení. Teď jsem si říkal kvůli rozhovoru s vámi, že se na něj podívám a neměl jsem síly. Takže je strašně těžké se dívat s takovým odstupem na to, co dneska už mi připadá jako neumětelství v tom Džusovém románu, jako prostě jako skutku trpím. A to utrpení o to horší, že vím, že jsem to udělal líp, ale z těchto různých důvodů ten výsledek takový nemohl být, protože prostě se to stříhalo. Tak tady jsem chtěl už, když už tak na doraz, a to zakážu, ale ať se do toho nestříhá, to aspoň zůstane v tom. Ale nepočítal jsem s tím, že za půl roku padne komunismus a vlastně to podobenství a to zašifrování v té chvíli ztratí jakýkoliv smysl a v toku let pak zestárne, protože už ty další generace tomu rozumět nebudou. A mě by na závěr určitě zajímala scéna s motorkou. Jak vás vlastně napadla ta scéna s motorkou, která objede ten velký stůl uprostřed v té hospodě a jak se vám to natáčelo tehda? To byl takový, jak bych řekl, to byla taková výstřelnost. Prostě nějak
nějak jsme s kameramanem cítili, to původně nebylo ve scénáři, například jsme nějak cítili, že tam měl přijít nějaký takový extravagantní, rušivý prvek, něco arrogantního, něco, co nic jakoby nerespektuje a čemu jsou nějaké pravidla, které tehdy ta společnost zarazila, co se přikazovalo, co se mělo, co se nesmělo a tak dále. Tak co by mělo velmi drze narušit. A to prostředí samozřejmě tím, že to byl sál a nějaká hospoda, takových věcí moc nenabízelo a teď už ani nevím, jestli to byl můj nápad nebo kameramana nebo někoho jiného s tím, že tam prostě vede někdo na motorce. Mám pocit, že to byl někoho, kdo to zažil. Říkal, že to někde viděl, že dokonce přijel, nevím, jestli tam vzal pivo někdo na motorce a se odjel, že to někde viděl, že se to opíralo o nějakou skutečnou situaci, ale už taky si nevzpomínám teďka, protože jsou to detaily, které už byly překryté jinými mými aktivitami, ale šlo tam o tento prvek, prostě provokace, který do toho poklidného, obvyklého, statického, zaběhnutého prostředí vlastně ty vesnické hospody vstoupí jako jakýsi signál už od jiného generace z jiného světa. Já moc krát děkuji za rozhovor, že jsme se mohli sejít a my se pojďme podívat, jak to vypadá v Sokolovně dnes. Vítejte v Sokolovně. Ty Fialo, huba neupadne. Co pak si přitom nebyl, když jsme to přejmenovali na Donbas? Donbas nebo Texas? To je jedno, hlavně, že zůstala. Tehdy tu hospodu vedl Bohumír Trubáček a provozovali jí restaurace a jídelny. Za těch 35 let se toho tolik příliš nezměnilo. Pult byl malý a za ním okénko do kuchyně. A stoly jsou stále stejně rozmístěny. Přibyl ale zámek a zmizel zadní vchod spolu s kamny. Zdravím tě, Jaromíre. Máme plno a u pultu se nenalejvá. Tolik let a ty pořád nenávidíš. Vždyť jsem tě nechal dělat ve svým. Nic netrvá věčně. A v tomto rohu sedával a hrál na kytaru Jaromír Nohavica. Dobráci u koryta není tak zlé, jen doba je složitá. Vedle se natáčela scéna s funkcionářem a kulečníkem. Dnes už zde nezůstaly žádné stopy po kulečníku, stejně jako po zrcadlech na stěnách nebo po dveřích. Já si taky nestěžuju, Lepák. Pěkně v zátiší, teploučku, klídek. Taky bych chtěl mít klídek. Neměnil bych s tebou, Zdeňo. Za nic na světě bych s tebou neměnil. V posledních minutách natáčení v naší smečenské Sokolovně se funkcionář prodírá davem mladých lidí, kteří se, jak říká hospodský Fiala, jen baví. Scény se natáčely jak na chodbě, tak i v samotném sále s kapelou Půlnoc, která vznikla z plastiků a zpívají píseň Magické noci. My žijeme v Praze! Kdo to povolil? Odkud jsou? Jsou prostě rádi, že si aspoň někde můžou zazvat. Se jenom baví, no. Tomu říkáš baví? Jdu sám! O čem to zpívají? My žijeme v Praze! O čem to zpívají? To je tam! My žijeme v Praze. Kde se jednou zjeví! Kdy se jednou zjeví Bůh sám. Měl bych někam zavolat. Ne. Lepší tam bude přímo zajet. Z herců si ve filmu také zahráli dva Poláci. Jan Tesars jako funkcionář a Eva Žukovská jako sekretářka. Jiří Bábek stvárnil pohraničníka, Oldřich Vlach hospodskýho a Antonín Zacpal herec malých rolí Výčepního.
a Olga Příhodová stvárnila důchodkyni, která umývá nádobí. V řadách komparzistů se také objevili lidé ze Smečna a okolí a ty vám nyní představím. U zadního stolu s Jiřím Homolou sedí Josef Burian z Rozdělova, Karel Pixa, Václav Šváb, Jaroslava Kutilová a na druhé straně stolu Luboš Henich. Za Jaroslavou Kutilovou sedí u dalšího stolu Zdeněk Mareš. Na druhé straně u kamen seděl Bohumír Trubáček s Bohumilem Doubkem. Uprostřed Václav Pixa, František Hoffman, Ludvík Morštajn, Bedřich Pánek a Antonín Kmoníček z Hrdlíva. U vchodu do chodby popíjí pivo Stanislav Nedvěd a komparzisté, kteří bohužel nejsou vidět, ale zúčastnil se natáčení filmu, tak to byl Václav Štulík a Václav Kubeš. Berte, dokud ještě je. Už je tady zase. Ten může všechno. Co to je za vola? To je můj nejmladší. Patrik. Ne? Jak mi sám Jiří Chaloupka pověděl, natáčení filmu Zvláštní bytosti probíhalo těsně před Annenskou poutí. Kvůli hluku na náměstí potřebovala kapela Půlnoc klidné místo pro nahrávání zvuku. Chaloupka měl tehdy klíče od fary a nabídl jim sklepní prostory, ale nakonec vybrali bývalou učebnu, kde nahrávali kytaru a zpěv. A natáčení závěrečné scény probíhalo v domě pana Chaloupky ve Přelídské ulici číslo popisné 308. Filmový štáb tehdy využil tyto dvě první místnosti do ulice a Jiří Chaloupka za pronájem prostoru obdržel 3000 korun československých. Nicméně štáb zaplatil více za hovory přes pevnou linku, než za samotný pronájem. Chci ho ještě vidět. Chci ho ještě vidět. O více než 20 let později se filmaři vrátili opět do Smečna kvůli záběrům do filmu Postranjští boss, který režíroval Jan Svěrák v roce 2016. Film se natáčel na půdě domu za mnou, číslo popisné 400 v ulici 5. května. Na dámském kole už dorazil. Ve filmu se scéna z Toto podkroví, ve které hraje Ondřej Vetchý a Jan Svěrák, objeví celkem 4krát. A skrz okénko lze zahlédnout domy na druhé straně ulice. Veškeré věci, které můžeme v tomto filmu na půdě vidět, dovezl štáb. Krom těchto dvou obrazů, které se tu dodnes nachází. Dosud poslední snímek, ve kterém se Smečno objevilo, je seriál Specialisté od TV Nova. Epizoda s názvem Ježíš žije byla součástí 15. dílu 18. série. Natáčení probíhalo od 4. do 7. ledna 2024 a premiéra měla epizodu 13. května na VOD platformě Vojo, přičemž na televizních obrazovkách se objevila o týden později.
Zámek se po 35 letech opět proměnil v psychiatrickou léčebnu, kde jeho interiér, park a sala teréna vytvořili krásnou kulisu pro filmaře. V tomto dílu kriminálky si zahrál Martin Dejdar, Jiří Hána a Zuzana Kajnerová. Smečno se neobjevilo pouze jenom ve filmech nebo seriálech, ale také v televizních pořadech, jako například Varhaní Nej, Toulavá kamera, Záhady Josefa Klímy nebo charitativní vysílání Pomozte dětem. Při 40. výročí založení slánské country kapely, kterou vede smečeňák Jaroslav Dobner, bylo vydáno speciální DVD s jejich písněmi a klipy, které se natáčely v okolí Smečna. Například píseň Barcarola byla natáčena v Zámeckém parku, zatímco píseň Trápení bylo natáčeno ve Slánské ulici v domě číslo popisné 126, známým také jako Kovárna. Přijď pro mne přání mé skromné, prosím vyslyšen. Mým oblíbeným klipem je k písni Rosemary, buď moji, kde můžeme zahlédnout jak příjezd do Smečna, tak i zmiňovanou kovárnu, i se smečenským komparzem. Například pana Prejska z Úklidové čety a nebo Jiřího Chaloupku. Myslel si jípla, jest jeli jíšma, bez ní minel se šítitele. Isa jak všem seli, to už jim jen kní, zjev jej vidím v věznách stále. Oko smrký buď mojí, tvůj úsměv chány chojí. Když na koní si dáš větší choudání, tu všechny květy před tebou se sklání. I ptášky v písni svojí, okrasit tvé si vypráví. A každý má na světě tvůj dikty. Zámecký park si také vybrala slánská kapela Deratizéři pro svůj klip k písni o Ludmilovi. Byl lepší přítel nežli pes, rap-tu-dap-tu-rap-rap-tu-dap. Znal ho Miguel de Cervantes, rap-tu-dap-tu-rap-rap-tu-dap. Taková místní golce. Ačkoliv je Smečno malé město, má za sebou bohatou filmovou minulost. Proměnilo se do různých podob. Zahráli se zde místní komparzisté i lidé zakázáni za minulého režimu. Věřím, že Smečno má před sebou bohatou filmovou budoucnost, nejenom díky renesančním památkám, ale i díky unikátní atmosféře. Tento díl jsem dával dohromady 4 měsíce a nebylo jednoduché získat veškeré informace. Všem, kdo mi jakkoliv pomohli, jsou uvedeni v závěrečných titulkách. My už jsme ale na celém konci tohoto dílu. Já se na vás budu těšit opět příště u dalšího dílu pořadu Talky smečenskou historií. Naschledanou. Žijeme v Praze.